si tak krásně hrají fotbalu. Dařbu Jánovi a Pantrholovi. No a když skončil přenos, že jo, tak já jsem tam nakradl nějaký výtrnice, který tam vysely na těch stromech. Víš, jak vypadají tyhle ty věci po dlouhým točení. No a přinesl jsem je do Pobelíkovy 41 paní Fučíkovi jako poděkování za to, že nechali moje rodiče. Se to tam ještě to jsi dobráček. To myslím, že Fučíků bylo špatně ještě na Silvestru. Ty falešní. Slůvko vám nevěří. Jak klamat vás? Trošičku spát. Jak vás to mohlo napadnout? Už jim se nedá věřit, aby